Takže další jízda s naším dneska vyleštěným citronem. Tady prosím, dámská jízda. To jste ještě neviděli. Zasměj se. Dobrý, že? Ale musíš pomaličku, no. Má malo energie už tam je. Když tak potlačím. Takže jede. No jo. A konec? Konec, restart, bude restart. Takže tady máme našeho citronela, no. Ladičku. Dobrý? Musíme to restartovat do nás. Takže... Restart. Na leštěnka, tak už to asi nikdy nebude příště. Dojelo to. Dojelo to, jo? No. Takže ukážeme, jak se dělá restart, ano? Dívejte se, takže odpojí se pojistka od baterii. Ano. Ano. A teď se odpojí po provozní baterie, je jeden pól. Nechá se to 10 vteřin, 5 až 10 vteřin se to nechá takhle, ať se počítač může zpamatovat, ať potom zase naběhne. No. Tak. Nevím, jestli jste na první tam nebo tamto, nevím, přesně nevím, a to je asi. Myslím, že to má zaznamenat to odpojení té pojistky. Té pojistky, no. No. A po tomhle takzvaném restartu, jo. Škoda, že to neměli na Apollo tohleto. Vy si to restartovali tenkrát. Máme problém, Juste, máme problém. Počítač se jim trošku přetížil. 12.01 závada. Já bych to restartoval, rozumíš, a znovu by to jelo. A dívejte se na to, restart, jo. Ale to zase pojede. To je prostě nezmar auto, dívejte se, jak to jezdí. A jak to má energii, jako to má, najednou. Ty to jelo pěkně, viděl jsi, jak se to restartuje, jak to prostě jede dobře, no? No, on vidí, není slepé. Ještě souvní kousek dozadu, ať to nepodře někdo. I dozadu. Jeď pěkně dozadu, ještě víc, neboj se toho. To nikam neujede. Dobré. Takže... Naj si to lel! Cože? To stojí na pečku. Stojí, no, jasné. A bez a ani ručku, ani odpích to měl krásný, že? Ani nic nemusel, tak se na to podívej. A jak to musí, když to je v pořádku, že? No.